Tak ještě umím spodáček, ať to tady máme krásný. No a teď doufám, že mám všechno připravený. Vlastně nebudu nic hledat. Ještě tady trošku upravím tu záclonu. Tak. Ahoj, já jsem Terka a dneska si uděláme obyčejnou bábovku. Úplně obyčejnou bábovku, akorát malinko vylepšenou o ingredience, které mají trošku nějaký smysl. Nevím jak vy, ale u nás je problém, že teda mě děti moc zdraví věci nechtějí, nebo nechtějí jogurty, nejradši ty sladký a takovéhle věci. A jediný, na co je utřu, tak je prostě obyčejná domácí bábovka, kam asi jako mnozí z nás znáte. Je to taková ta bábovka, do které dáte 2 hrnky mouky, hrnek cukru, půl hrnku oleje, hrnek mléka, kypřící prášek, jo, do půlky těsta dáte prostě kakao a máte klasickou mramorovou bábovku. Tu udělám i dneska. Akorát já, a všechno jsem si to teda tak nějak jako vymyslela a byla sama, ne tím, že bych jako chtěla vymýšlet recepty, ale tím, že jsem začala přemýšlet nad tím, co do té bábovky dávám. A pozor, na té chuti tam není téměř žádný rozdíl, naopak, ta bábovka je ještě lepší chuťově, než ta obyčejná a přitom je tam spousta surovin zvolených tak, aby ta bábovka měla nějaký výživový smysl. Nejsem žádná výživová poradkyně, jenom jsem prostě začala trošku jako zkoumat to, co ty děti prostě třeba nemají, nejedí mi jogurty, tak jim ten jogurt a ty bílkoviny prostě dát někam jinam, abych je to prostě do nich dostala, aniž by to věděli, takže je to takový vlastně zdravý podvod na děti. Tak, vrhneme se na to. Takže si jako první připravíme takovou pěknou starou formu na bábovku a mističku. Tak. A začneme si tekutýma surovinama. Já dělám takovou tu klasickou hrnkovou. Já nic teda vážit nemusím. Já si to hezky nahrnkuju, tak aby jsem to měla hezky odměřený a nemusela vlastně nic vážit. Začneme teda těma tekutýma ingrediencema, dáme si tam vejce, který si vyšleháme s cukrem, nedělám žádný bílek, ono to do té bábovky asi ani potřeba není. Protože tam budu dávat kypřící prášek, tak to nebude potřeba. Tak prdneme si 2 vejce, dáme si tam hrnek a teď to začíná. Místo bílého cukru vezmu prostě cukr hnědej, prostě přírodní a nerafinovaný. To jsem mohla dát minule i do té rajský. Akorát já teda začínám s tím, jo, ono to prostě není tak, že bych to takhle dělala celou dobu. Já jsem právě ta úplně obyčejná máma, co tohle si věc znala a byla naučená prostě dělat všechno obyčejně. Až teď na to teprve přicházím, jo, jako mě to tak štve, ale to nevadí, to se dá nic dělat. Vždycky se musí někdy začít a jestli to je až teď, tak to prostě bude teď a hlavně mě to začíná bavit. To je na tom to nejlepší. Tak já si tam nasypu hrnek cukru, připravím si půl hrnku oleje, používám řepkový olej. Ono v řepkovém oleji je taková zajímavá zázračka. Někdo do té bábovky klidně dá i olivový olej, jo. Ale olivový olej obsahuje omega-6, který jsou taky samozřejmě důležitý, ale právě řepkový olej obsahuje omega-3 mastní kyseliny, který prostě my tady v České republice moc nejíme. Ryby taky skoro nikdo nejí, jo? Tak určitě je to lepší než slunečnicový, ten to tolik neobsahuje, ale řepkový jo. Takže si připravím půlku hrnku řepkového oleje, který tam pak budu přidávat při tom švehání. Tak a tady máme mixér někde, který jsem si samozřejmě nepřipravila, protože jsem trumpeta a utřeme ty vajíčka utřeme s cukrem. Ono vlastně si můžete dát i trošku medu, jo, tam, jestli máte med, on je med dost drahej, takže my ho moc často doma nemáme, nebo když jo, tak si ho dáváme do čajíku, ale klidně můžete i za část toho cukru použít med. Ono je to vlastně na vás, co by si do té bábovky dáte, když tam zachováte nějaký ty poměry, ty hrnkové bábovky, vždycky vám to vyjde, jo, dáte si tam, co prostě máte rádi. Já tady nemám elektriku, to je zase příprava na video. To úplně jedno, čím ty suroviny bábovky nahradíte, jenom prostě je důležité začít prostě nad těma surovinama přemýšlet. Nic víc, nic míň. Jo? Vědět, co ta surovina v sobě má a co těm dětem vlastně dáte. Nebo i sobě. Tak utřeme si ty vajíčka. Když takhle máme prostě zamíchaný ty vajíčka do takové lehké pěny s tím cukrem, začneme tam pomalu přilívat olej. Teď si do té směsi přidáme 1 kelímek jogurtu.
A protože já jsem se vůbec nepřipravila na video, tak mám jenom velký a potřebuji malej. 150 gramů má malej kelímek jogurtu, tak když dáme takovou menší půlku z tohohle jogurtu, tak to bude akorát. Ono potom, když vlastně budete mít to těsto a když se vám bude zdát třeba moc řídký, tak přidáte trošku mouky a naopak, když bude hodně hustý, tak zase můžete přidat trošku mlíka, ale já tam teda zatím mlíko dávat nebudu, uvidím, jak nám to vyjde s tím jogurtem. Jo, tak dáme takovou prostě jako půlčičku toho velkého jogurtíku. No, ještě lžičku. Tak. Je to úplně klasický bílej tučný jogurt. A teď to i trošku už míchám na menší obrátky, ať to není tak rozmíchaný moc. Nebo jako zamíchaný to být musí, ale to. Tak tady si teď manžel má doma proteiny vanilkový a protože mi právě nejedí moc jogurty a nejedí moc jako mléční a takovýhle maso, třeba dcera vůbec nechce maso, jo, jako sníh kuřecí nebo to, tak jsem se prostě jako vymyslela tohle, že si prostě do té bábovky přidám prostě trošku tady toho proteinu. Je to sojový izolát, jinak ten je totiž bez laktózy, tak aby to pije manžel každý den, aby mu to nedělalo nějakou neplechu ve střevech, ale jinak, když budete mít třeba hrachový protein nebo klidně i kvalitní syrovátkový protein, klidně i bez příchutě, já mám teda vanilkový, proto jsem už nedala vanilkový cukr do toho. Když budete mít čistý, bez vanilky, tak si klidně ještě přidejte vanilkový, ne vanilínový, ale vanilkový cukr, jo. On se prodává fakt takový malý pitlíček, i kolikrát bio se prodává prostě, a že tam ta vanilka prostě je v tom cukru pravá, jo, takže se tam dá prostě, když máte ten čistý protein, tak tam můžete dát potom vanilkový cukr. Teď já si do toho proteinu, teď já mám 2 druhy muk, jo, aby to prostě zase bylo trošku zdravější. Jo. Klasicky buď dáte polohrubou nebo obyčejnou hladkou mouku. Já se zase snažím tam udělat nějakou kombinaci muk, abych jim přidala prostě nějakou vlákninu navíc. Tady do toho proteinu teda dosypu, aby to byl ten první hrnek té mouky. Dám do toho 1 kypřící prášek. Ta, co použiju druhou, tu mouku, to jsem zvolila celozrnnou pšeničnou mouku, tak ta už je těžší a ta je potřeba trošku nadmít s něčím, takže tam ten kypřící prášek je prostě nezbytný. Ale ono normálně se do bábovky dává, jo, kypřící prášek. A začneme promíchávat, si tady uklidíme ten protein. Tak a začneme si vyšlehávat mouku. Tak připravíme si druhou mouku a to už mám tady vlastně celozrnnou hladkou mouku. Takže to už je ten jeden z těch podvůdků, co na ty děti mám, je, že jim tam prostě přidám za část mouky a zvolím prostě nějakou mouku, která v sobě má víc vlákniny, která je prostě víc obsáhlejší na živiny. Já nechci furt jako opakovat to slovo zdravější, jo? Ono jako jídlo zdraví. Ono jako všechno je zdraví, ona i ta normální mouka má v sobě prostě nějakou živinu, ale ta mouka má v sobě prostě víc vlákniny, jo? A už vím, že si dají ke snídani bábovku a že prostě budou mít spoustu vlákniny. A teď já vidím, jak je to těsto hustý a to je ono, to prostě musíte pozorovat. Já tam asi nebudu dávat ani celý hrnek, je to kvůli tomu, že jsem nedala mlíko, ale jenom jogurt. Možná tam můžeme pak ještě i trošku toho mlíka klidně přidat. Tak nedám úplně celý hrnek a to je ta improvizace v to prostě při tom dělání, jo? Že prostě člověk to vidí, jo? Že minule jsem třeba dala mlíko, teď jsem zkusila jenom s jogurtem. Jo, a už je to pěkně hustý. Tak tam prostě dáme i tu celozrnnou mouku. Jo, a ještě přidáme trošku jedlí sody, protože jak jsem říkala, ta celozrnná mouka je taková hodně hutná a ona by pak ta bábovka tolik nevyběhla. Tak je dobrý a on je tam i tím jogurtem je kyselý, takže ono vlastně společně s tou jedlou sodou to funguje stejně jako kypřící prášek, jo. Takže tam dáme, ale stačí fakt jenom lžička, prostě jedlí sody, aby to pak hezky vyběhlo, ta bábovka. No vidíte, to improvizace prostě hadr, takže tam nakonec to mlíko dáme. A řekla bych tak půl hrnku, že víc asi potřeba nebude. Tím, jak je tam ten jogurt. No, tak. Ať tam prostě nejsou jenom vejce. Zkusíme, jaký to těsto je, jestli je. Tak ještě bych tam klidně trošku mouky mohla dát. Tam dali půl hrnku. Tak ono to právě má vycházet, aby to bylo na 2 hrnky. A bude to akorát.
Tak, teď je to úplně vončo. Teď je ta konsistence akorát. To se podíváme tou lžicí, tak vidíme, že to je prostě, jo, to je ono. To je prostě bábovková konzistence. Jednu ingredienci. Děti říkají mák. Jako třeba jsme si tuhle dělali šišky s mákem a já jsem jim tam místo máku dala opražený chia semínka, ale pozor, chia semínka pražit jenom trošku, jinak zhořknou. Tak jim tam teď přidáme prostě chia semínka, řekneme jim, že mají bábovku s máčkem, to mají rádi. Tak, no a chia semínka to samý, jo, spousta vlákniny, to je vlastně super potravina, ve který je spousta látek, které jsou prostě zdraví, prospěšný a dají se dát úplně do všechno, od salátů, dressingů, přes pudinky, takhle do bábovky. Prostě malý podbůdek na děti. A teď je to všechno. A teď, když si ji chcete nechat jenom takhle jednobarevnou, jenom s těma chia semínkama, tak to prostě necháte bejt, vylejete to do bábovkové formy a hotovo. Kterou si musíme samozřejmě vymazat trošku. Tu si ji vymažeme. Brám, jo, a ještě nemáme rozpálenou troubu. To je taky docela dobrý, než začnete něco dělat, tak si rozpálit troubu. A stačí na nějakých 180 až 200, 190, 180 a jenom klasicky prostě nahoře dole. A budeme čekat teď konc, než se nám rozpálí trouba, ale to nevadí, ještě budeme, protože děláme mramorovou bábovku, tak my ještě budeme do části těsta přidávat tím kakao. A koukám, že toho těsta mám dost, jestli já dám větší formu. No to je prostě příprava na video. To je taky taková pěkná kovová a je o něco větší, no. Proč v téhle to je taková pitoma, že mi v ní vždycky ta bábovka zůstane, no tak to riskneme dneska, no, je větší, vypadá hezčí, takže nic, tak tuhle budeme muset umýt. Je to znovu a lépe. Tak. No a jak ji vysypeme, tak do ní nalejeme část těsta. Zbytek zamícháme s kakaem. Takže si to do toho začneme lejt. Tak. Stačí a teď jsme si tady trošku těsta nechali. A do toho těsta dáme zase trošku mlíka. Kvůli tomu kakao. Tak, jak jsem říkala, kakao mám se sníženým množstvím tuku, ale je to normální kakao. Když tam dáte normální kakao, tak to taky nevadí. Já jenom teď prostě jak držíme ty... Nechci říct, že bychom drželi diety, my se prostě snažíme teď trošku držet jak úst od nezdravého jídla. Můžete samozřejmě použít i normální kakao, to jako nevadí asi. To kakaový těsto tohle už nepotřebujeme. To druhý těsto kakaový, takhle hezky do kolečka. Samozřejmě nemám jako správná kuchařka stěrku, takže jsem si musela vzít tady nandavátko na rejži od rejžovaru, ale hele, funguje to podobně, je to dobrý. Aby měli hezky takovou flekatou. Taky takhle ještě jako lehce, jako jenom, ale jenom lehce, ať jsou tam oboje ty to jsem dělávala vždycky i s normální bábovkou. Tak. No a bábovku máme připravenou. Tady teď konc ještě, nebo spíš těsto na bábovku. Tady ještě mám zbytek vleských ořechů. Ono vlastně i ty ořechy, že dodají tu vlákninu a to, takže tam ještě přidám. Je to takový prostě, kdo bude mít štěstí, narazí na ořech v bábovce. A to děti baví, jo, to minule mi říkal i ten starší syn, že jako ty jsi tam dala ořechy, jo, to bylo dobrý v tom, říkám, no to bylo jako ořech na překvapení. No, takže to mají taky rádi, trošku je tam ještě zašťuchnem, protože oni za chvilku začne vyběhne ta buchta a je tam ještě zašňuchnem trošku dovnitř. Možná jsem je mohla dát pod tu kakaovou vrstvu, že tam dá ty ořechy a pak tam vlastně teprve nalejt tu kakaovou vrstvu. Tak to udělám příště takhle. No já si takhle, to je prostě ono, že jo, takhle si prostě přitom, když něco děláte, tak si to takhle přitom ještě dovymyslíte třeba na příště. No, já už vidím, jak se nám to připeče do té formy, to bude hrozný. Ale ne, snad to vyndáme, nebudeme strašit. Tak, troubu máme rozpálenou, bábovku dáme dovnitř. Hele, jak dlouho se peče bábovka? Ono záleží, to v ní je hlavně za mouku. Ta celozrnná, a já jsem jako čuně, ale to nevadí. Ta celozrnná se většinou peče trošičku díl. Já nevím, co to mám za vlastnost, ale já to poznám po čuchu. Mě už začne vonět ta bábovka a já už vím, že bude za chvilku hotová. Ale takový ten klasický způsob, a myslím, že to mnozí z vás i zná, je přibližně za 20 minut
prostě si nařídíte na 20 minut a za 20 minut do té bábovky prostě jednou žduchnout, to se to na tu dřevěnou nenalepí, tak je vlastně bábovka hotová. Tak ji dáme do trouby a uvidíme, co z toho vznikne, třeba vůbec nic. Tak a opravdu dáme si to na těch 180, aby to bylo nahoře dole, trouba je rozpálená a teď jenom stačí počkat, takže se uvidíme vlastně hned. Jsem říkala, že to bude hned. Uběhlo 20 minut, ale my jsem si ještě ji necítím, tu bábovku, takže ta bábovka ještě není určitě. Ještě je tekutá, už to vidím. Jako není úplně tekutá, ale ještě úplně měkká. Ani do toho nemusím strkat špejly, protože to je ještě úplně tekutý. A je to ještě na určitě dalších 20 minut. Takže přidáme dalších 20 minut a vyzkoušíme zase potom. Neuběhlo 20 minut, uběhlo asi 10 minut a už tu bábovku cítím. Tak se budeme podívat, jestli už něco dělá. Jo, cítím už, že by mohla být hotová. Zkusíme přičnout do ní. Ale vypadá to, že jo. Jo, takže se pekla. Za kumprdum asi 30 minut. Tak, jo, bábovka krásná, možná jsme ji trošičku připekli, ale není jako spálená. Ale jak říkám, prostě jsem to začala cítit. Takže dát si 20 minut, potom 10 minut. Já prostě takhle improvizuji vždycky, no úplně krásná. Propečená hezky, vypadá pěkně. Teď necháme chvilinku ji ostydnout, ať to můžeme vyklopit a budeme doufat, že se nám celá nerozbije. No, vypadá fakt hezky. Tady ještě máme takovej ten, teď se nám to hezky proudí všude. Tak, necháme si to takhle krásně. A je tady chvilka pravdy s naší bábovkou, takže ji zkusíme takhle hezky oddělit. Nechala jsem jí asi 15 minut odpočinout a když tak jedlá bude furt, i když bude rozpadla. Tak vypadá to nadějně, tak budeme doufat. Že zůstane zůstala celá. Ji necháme vystydnout. Potom do ní zakrojíme. No a bábovka nám trošku vystydla, tak teď se podíváme na chvilku pravdy. Tak, ale je měkoučká hezky. Žádná hutná bábovečka. Jo, vypadá krásně, je hezky vláčná. To udělal, jo, jak voní, to udělal ty chia semínka. A jo, jsem zrovna nenarazila na voříšek, ale to nevadí. Jo, ale mám tam voříšek i. A ochutnáme. Je výborná. Skoro žádný rozdíl. Naopak, je taková, jak jsou tam ty chia semínka, tak je i taková jako oříšková. Je to dobrý. A budou mít děti asi snídani. A budou si myslet, že jedí sladký. Tak jo. Já si myslím, že jsme to zvládli. Že jako na obyčejnou bábovku by to šlo. Doufám, že to neberete tak, že bych vám tady chtěla ukazovat nějaký přesný recepty, jak co dělat. Mně šlo hlavně o to, abyste viděli, že dělat tak, aby to mělo smysl. Jo? To já jsem to sama nedělala. Jo? Já jsem si to naučila dělat až teď, nebo teď si to teprve učím. A je to prostě po pitomý bábovce, kterou upečete a jenom tam prostě přidáte věci, které prostě mají nějaký smysl. Je to prostě sladkost pro ty děti. Děti mají sladkosti rádi, ale vy jim tam prostě přidáte trošku proteinu, vy jim tam prostě přidáte jogurt bílej a hned to prostě má trošku jiný smysl. Já se doufám, že se potkáme u nějakého jiného receptu. Já vážím ráda české věci, takže třeba zase uvařím něco českého, obyčejného a třeba tam přidám něco zajímavého. Jo, tak se mějte hezky, ahoj a zase někdy příště.